Sněmovnu, dobrý večer, dobrý podvečer, milí kolegové, přátelé, návštěvníci. Já vás vítám na dnešní přednášce, která bude trošku z jiného než fyzikálního soudku. Bude to přednáška zaměřená na historii teplické hvězdárny. Příští rok oslavíme 60 let vlastně zřízení hvězdárny v Teplicích, takže k tomu jsem se soustředil několik fotografií, které vezmu všem z trošku ještě hlubšího časového záběru. Co se týče dnešní přednášky, tak jsme to zvažovali tady s kolegou Matoušem, jsme zvažovali, jak to pojmou, protože jsme věděli, že zrovna teď přichází první čtvrt, která vychází na lázeňskou sezónu. Na to, že zrovna dneska začala lázeňská sezóna, je tady návštěvnost poměrně slušná, byť tady není jediný člověk, kterého bych v životě neviděl. No? Takže ale o to se lépe bude hovořit. Co se týče teplické hvězdárny, už tady tam úvodu vidíme krásnou fotku nové hvězdárny a vidíme tady výběr log našeho zařízení. Nejstarší HT hvězdárna Teplice, hvězdárna planetárium Teplice, která toto je logo, které bylo používáno od 90. let minulého století, od půlky 90. let potvrzení planetária. A hvězdárna planetárium Teplice je moderní logo z posledních let, jako 10 let staré zhruba. A toto je vlastně logo, které teprve teď přichází s doplňujícím obrázkem, které ještě není úplně schváleno, pokud to neschválí, tak tady budeme mít takový trikátní záběr na jednu z možností. Co se týče teplické hvězdárny, nachází se na skále, která se nazývá Píseční vrch, nebo Písečňák, případně Písečák. A nachází se tady od konce 50. let minulého století, ale k tomu se dostaneme. Já to vezmu z trošku většího záběru a nejprve se podíváme na lokaci. Písečný vrch je lokalita na okraji města. Tady vidíme mapu z roku 1946, kde je to krásně v češtině popsáno. Vidíme tady ten soubor jezírek a hvězdárna tam pochopitelně zakreslená není, protože v té době ještě nebyla. Nachází se v Šanově, což je taková poklidná městská část, jako dá se říct, že je taková nejpoklidnější. A v blízkosti je hora Důbravka s hradem. Proto jste všichni tepličáci, tak jako ten místopis trošku zkrátím, ale předbereme si tady ještě vlastně starou mapu s podrobným zákresem. Vidíme, že tady bylo těch jezírek dříve víc. Jo. V současné době tady je to jedno pleso, tady máme pak jako ještě tady okřady a to je všechno. Ale tady na té staré německé mapě z 30. let minulého století vidíme, že tam jich bylo víc. Tahle mapa na jezerech nic neřekne, ale krásně nám ukazuje vystínovaně nám předvádí tady vlastně siluetu hory, skály jako takové. No a teďkon, vím, že jsem to vzal trošku možná více ze široka, vrátíme se o 350 milionů let zpátky do období vzniku takzvané teplicko-altenberské kábery. V té době, představte si, že vlastně naše území, kde se teď všichni nacházíme v tomto časoprostoru, se vlastně vyskytovalo zhruba na rovníku. A v té době došlo tady za Cínovcem k obrovskému vyvření hmoty. Jo, tady jsou ty obrázky poměrně slušně ukázány. Jenom tady to je poměrně nepraktické, tohle berte, že to je nejstarší a tohle je nejnovější. A tady ta oranžová barva nám ukazuje rozšíření takzvaného teplického rheolitu. Teplický rheolit je vyvřená hornina, ze které je vlastně utvořena tahle skála. Takže tady máme přímo záběr na Písečný vrch a to okolí vlastně, kudy vedou ty rheolitové vrstvy. Takže toto je období před 350 miliony let, kdy vlastně skála jako taková vznikla. Je zajímavostí, že vlastně je to nejstabilnější území široko daleko, proto tady pod kopcem je i geodetický bod, podle kterého se měří kontinentální drift, jo, takže tam se měří posun kontinentů, je to vlastně velmi stabilní místo a podle něho se dá velmi přesně tento drift určovat. Jako těch míst je víc, ale tady široko daleko je to místo jediné. No a už se blížíme pomalu k vzniku naší hvězdárny, přeskočili jsme nějakých 280 milionů let k dnešku směrem a máme tady představy. Jo. Toto je představa Písečného vrchu na konci jurského období v Druhohorách. Vidíme tady pravděpodobně vyvřelý masív té skály. Tady je taková romantizující představa z knihy od Tietzeho, která se jmenuje Teplice jenom Umgebung, moje němčina není úplně vydatná, Teplice, Šanov a okolí. Tady vlastně je zobrazen právě Písečný vrch, německy Sandberg,
a tady je plesiosaurus pojídající ryby. Tenhle obrázek je pěkný, lirický, ale je tam trochu nepřesnost. Krušné hory v té době pochopitelně neexistovaly, ty vznikly až jako následek alpinského vrásnění. Alpinské vrásnění před asi 30 až 60 miliony lety, nejsem biolog, takže tady toho datu přesně plus minus neznám. No a nakonec jsem neodolal obrázku Zdeňka Buriana, který nám ukazuje to území, takovou tu představu té skály v tom křídovém moři, která tam trčí. Dneska samozřejmě ta skála má jiný tvar, ale tohle je umělecká představa. Jo, tam prolétávají pteranodony, požírají se ichtyosauři. Je to prostě to drama, které tady nastávalo. Samozřejmě vypadalo to asi trochu jinak, vypadalo to asi spíš, jak ten plesiosaurus tady požírá ty ryby. Takže v křídovém období, ještě před dopadem Chicxulubského asteroidu, v tomto období vlastně skála, na které teď vlastně všichni posedáváme, tak byla jedním z mála ostrůvků v tehdejším moři a dá se říct, že vlastně to možná, že tam, kde teď zrovna sedíme, tam hnízdili právě takové štěři a podobně. A to už jsou takové romantické věci dodané k tomu, ale každopádně ta představa není úplně od věci, že to zrovna takhle podobně mohlo vypadat. Na konci křídového období, ještě před dopadem asteroidu, byla i tato skála zaplavena tím mořem, tím šelfovým mořem, a o tom svědčí vlastně nálezy štěrkopísku právě v těch ložninách teplického riolitu. No a teď jsme skočili velký kus v současnosti, ale pořád ještě jako hvězdárnu na kopci nemáme a jsme teď v období 19. století. Tady se mi podařilo dát dohromady kolekci poměrně unikátních fotografií. Tady to je třeba fotografie ze skrněné fotografické desky, takže její rozlišení v originále, kdo to má naskrnovaný, velice dobrý. Vidíme tady úpatí písečného vrchu, horu Doubravku s hradem. Ještě tam nestojí ta svazanovská dostavenina z 50. let. A tady je to naopak výhled z písečního vrchu směrem do Šanova. Všimněte si, že vlastně jako to město, které v současnosti je tady všude kolem nás a kterým procházíme, ve kterém žijeme, tak vlastně to město ještě zdaleka nemá ten dopad. Vidíme tady synagogu, kterou zlikvidovali v roce 1939 nacisté, nikdy nevysvěcený kostel Bartolomeus a šanovský kostel svaté Alžběty. No, takže toto je záběr z roku zhruba 1887, protože kostel již dostavěno, ještě nemá hodiny evidentně. Takže až v roce 1888 byl Šanov vyhlášen městem. Šanov zůstal samostatným městem po dobu celých 5 let. Po těch 5 letech šanovský magistrát rozfofroval rozpočet a pohltil jeho Teplice. Ale pak jako až do roku 1948, do 1. dubna, se jednalo o dvojměstí Teplice Šanov. Dostáváme se zase dál a dál směrem dnešku. Jsme na Letný, někdejší královské výšení, Königsöh, tady máme vojáky rakouské armády, kteří se do Teplic jezdili léčit po svých zraněních. Takže tady postavili vojáci, my se pak o pár desítek let později podíváme na podobnou pohlednici, už tam vojáci nebudou, ale už tam bude stát hvězdárna. Jo, a je to výhled právě naproti z Letné, což je poměrně nešťastný název pro to území. Úpatí písečného vrchu, a tady pak spatřujeme písečňák spolu s Doubravkou. Málo je fotografií skutečně jako přímo jenom jako téhohle kopce. Každopádně, když jsem pátral v tom archivu, tak jako vlastně vždycky jako se tady tradovalo, že tady byl kamenolom. Bohužel jenom nejmenší důkaz, protože se tady ten kámen těžil, až na některé zdi ve městě, které opravdu jsou jako kořeny z teplického riolitu. Každopádně tady máme záznam z roku 1957, který nám říká, že jako je potřeba předat dřevěnou boudu na potřeby stavby lidové hvězdárny. Dřevěnou boudu jsem objevil, tady vidíte, takže prostě toto skutečně byla dřevěná bouda, která vlastně sloužila jako taková první základna pro stavbu našeho území. Počítám, jako je zbouraná určitě, abych se zeptal emeritního ředitele, Vlasti Buchtelého, jestli si pamatuje něco o dřevěné boudě? No, byla tady, pak jsme chodili sem na brigády, když se to stavilo, tak tady byla dřevěná bouda, byl tady hlídáč. A to bylo tady někde přímo? Tady přímo, no. Aha, zajímavý. Dobře, tak se to musím trošku ještě někde způsobem přesvědět. Teď jsme ve 30. letech 20. století, ten článek jenom takhle přeskočil. Vidíme tady území Jezírka, písečně jako jedná se o takové to horské pleso,
současné době je vybagrované bahno, takže prostě jako v současné době to jako zase jako pleso funguje. Moje nejstarší vzpomínka je na začátek 70. let minulého století, když jsme tam chodili koupat, jako bylo to běžné, to město, jako lidé, občané města tam běžně chodili a pak jako součástí toho, že jsme tam koupali v tom jezírku, už ani fakt jako nevím, jak se to tam tolik lidí lezlo, taková návštěva hvězdárny, takže to jako bylo opravdu jako taková úplně prahová vzpomínka někde ze začátku těch 70. let minulého století. Tady vidíme to, co je dneska takzvanou betonkou, to je ta příjezdová cesta k nám, jo, krásný jarní rozkvetlý třešňový sad. A tady to je záběr z roku 1938, z doby, kdy vlastně naše území zabrala německá armáda. Vidíme tady písečňák, tady betonové sloupy, některé jsou ještě tady na kopci Liška, kousek dál, jako ještě před pár lety tam byly. A tady krásně vidíme právě písečňák, ještě bez hvězdárny, jako ta holá smrová skála. No a toto jsou nejstarší pohlednice teplické hvězdárny. Tady vidíme právě jezírko s koupajícími se dětmi. Tady je pak záběr na hvězdárnu na tom ostrohu. Všimněte si, že tam ještě není zábradlí. Tady když stáli vojáci první světové války, tady teď krásně vidíme Rakovci hvězdárnu. Tady dokonce žebřík, protože jak jsem vyčetl v materiálech, od roku 1964 do roku 1968 se netočila kopule. A poměrně unikátní záběr je toto, protože jako úplně jsem se lekl, když jsem to poprvé viděl, ale jako jsem si to tak někde v hloubě podvědomí vybavil. Hvězdárna měla původně červené kopule, což na černobílých snímcích není vidět. Takže to je barevný snímek. Já jsem ho našel na okýnkový pohlednici, takže jsem to celkově nazvětšoval jenom hvězdárnu. Zvětšil jsem to poměrně výrazně, ale jako za stavu zachování kvality. A vidíte tady to jezírko opravdu, že tam nechodilo málo lidí, že tam je opravdu hodně lidí, kteří se tam koupou, což je takový ideální odpočinkový modul. Kdyby to fungovalo dneska, tak by ta symbioza jezírka s hvězdárnou mohla pokračovat dál. A jsme tady v roce 1995, máme takovou sérii pohlednic, tady tuhle pohlednici si většina z nás, co tady jsme, pamatuje. Tahle pohlednice vlastně fungovala od roku 1995 do roku 2013, kdy byly prodány poslední zásoby, poslední 5 manovaslových archivů. Tady vidíme hvězdárnu s tehdejším vybavením a planetárium, které bylo nově otevřeno. Jo, takže toto je pohlednice, která nás tady provázela dlouhou dobou. Je to okýnková pohlednice. Já se dneska budu soustředit vyloženě na hvězdárnu, znamená nelze nezmínit planetárium. To bylo otevřeno v roce 1995, 21. června na letní slunovrat. A v podstatě v současné době se uvažuje o jeho takové reinkarnaci. Na druhou stranu, nápad postavit planetárium tady v těchto místech, jako v Teplicích, nebyl nový, o tom by vám více řekl jistě náš ředitel v důchodu, pan Vlasta Buchtele. Každopádně, ještě když budu dokončit tu líně pohlednic, tak tohle byly pohlednice nejnovější po roce 2013 používané. No, vidíme tady sestavu dalekohledů z té doby, dneska už to všechno vypadá trošku jinak. A vidíme tady krásně přístroj teplického planetária s tou umělou oblohou nad hlavou. Vrátíme se trošku k okolí hvězdárny. Máme tady jako jednu kresbu písečného vrchu od Týceho z knížky, která vyšla někdy v roce 1890. Fotografie poválečné, vidíme tady hlavní budovu, vstupní budovu botanické zahrady. Tady, kde jsou dneska baráky, tak tam ještě není nic a vidíme, že prostě opravdu ta hvězdárna jako byla postavena na skále, která byla přirozeným artefaktem v téhle krajině. Dneska, když tam jako vlastně až tady skončíme, tak se, já otevřu na zahradu, můžete si podívat dolů. Vlastně dneska už tady vlastně skoro nic nevidíme, protože všude jsou stromy. Jo? To všechno za ta léta zarostlo. Tady je ostroh tady na skále. A tady máme ještě výcvik Svazu československé brannosti po válce, což se projevuje tím, že když tam jdeme, tak se tam často nacházejí nábojnice, které tam vlastně naši branci v té době vystříleli nebo prostě jenom ztratili. A jeden barevný snímek z 60. let, okraje jezírka, jako to jezírko bylo vždycky jako magnetem, který lidi přitahoval. Dál se vidíme hory Českého středohoří, tady je konkrétně Milešovka, tady pak Franská hora, to je zvon.
No a co se týče mého pátrání v archivu, je to taková ta základní schůzka, proběhla 7. října 1956. Podle všech informací v roce 1986 se vlastně konala připomínková akce a první jako vlastně skupina, vlastně taková ta zakládající skupina se sešla v hotelu De Saxe. Hotel De Saxe znáte, jo, to prostě dodnes nějakým způsobem funguje, když nejsem si jistý, jestli jako hotel. A tam se tato skupina začala dávat dohromady, tam začala dávat vlastně, tam etablovala tu myšlenku, že potřeba tady vytvořit hvězdárnu. Co se týče těchto lidí, tak vlastně já osobně jsem poznal, pan Lamr tady byl, že jo, na hvězdárně za náma kdysi. Jo, no, ten tady byl za náma na návštěvě, takže to bylo ještě někdy v 90. letech, někdy myslím 96-97, jsme ho tady potkali, to byl jeden z těch, kteří se vlastně postarali o ten vznik hvězdárny u nás. Toto je tedy lístek z připomínkové akce, kde jsou zmíněni právě ti zakladatelé. Výběr místa. Co se týče výběru místa, tak tady asi nebyl potíž. U planetária se zvažovalo leccos, tam se zvažovala celá řada různých budov, včetně snad hotelu Neptun a dalších záležitostí, které dneska už neexistují. U hvězdárny tam výběr místa byl celkem jako jasný. Bylo to budova na písečné vrchu, tady vidíme geologický profil. Abychom měli představu, tady je ostatně nápis místo staveniště, jasně hovoří o tom, kde byla nakonec hvězdárna postavená. Všimněte si, že vlastně tady máme křehký profil teplický, to je právě název toho, jako jiný, měli jiný název toho teplického rheolitu. No, takže tady máte tu skálu z profilu, jako když se takhle blížíme od betonky, tak vlastně tímhle způsobem bychom to mohli vnímat jako průřez. Zjistilo se, že skála je pevná, takže prostě hvězdárnu unese a tady se mi podařilo dopátrat několik snímků z Československé geodetické služby. Vidíme tady právě krásné fotky písečního vrchu, ještě před stavbou hvězdárny, kde je prostě šipka jednoznačně říká, kde to bude stát. Tady je potom jedno z rozhodnutí, že to prostě bylo odsouhlaseno, pak tady tyhle ty grify, co tam znamenají, to přesně nevím, ale prostě asi to byly nějaký sesuvy božní a podobně. Hvězdárna v současné době, kdybych vzal tuhle fotku, stojím tady v těchto místech, protože tady toto úbočí se vlastně ještě nějak nezměnilo zvláštně. Takže prostě máme tady pár unikátních snímků právě z toho období, kdy se rozhodovalo o výstavbě. No a v archivu jsem strávil kdysi před 10 lety několik dní, asi dva dny teda, jako ne celý. Ale vypadalo se tam spoustu věcí, takže tady vás nebudu zatěžovat různými spisy a posudky, jo, spíše jenom takové ty úvahy té doby. Jo, tady stavba lidové hvězdárny v Teplicích, žádost o spolupráci a tady popisují, jako co je tam všechno potřeba instalovat. Původní návrh bylo snad, že by tady měly být kamna na uhlí, což nakonec bylo naštěstí zamítnuto, protože jako logicky došlo k tomu, že by nám ten čout z uhelných kamen trošku vlastně znemožňoval pozorování. Potom tady máme objednávku výbušnin na odstřel skály lidové hvězdárny, je to trošku neuměle formulováno, ale víme asi, o co těm lidem šlo, jako, takže možná, že na místě, kde teď se nacházíme, tak tam tady, nejenom, že se tady množily takové štěři, ale ještě tady vybuchovaly odstřelové záležitosti. No a máme tady vlastně stížnost, jo, že prostě, že už tady máme nějaké záležitosti k dalekohledům, ale něco ještě není, ale to nebylo v těch dobách nic neobvyklého. Myslím, že tam jde právě konkrétně o montáž a o spolupráci s Testrojem, ze kterým ta spolupráce v té době nebyla úplně ideální. A mám tady ještě jednu takovou sérii. Tady jsem vyzjistil, že dobrovolníci, protože výstavba hvězdárny probíhala v rámci akce Z, to za bolševika byla taková akce, že se tam lidi sešli a dobrovolně a zárostí se věnovali výstavbě čehokoliv. A v tomhle případě hvězdárny, že tady to mělo význam. Takže všichni byli odměněni soškou, jo, u které se očekávalo od keramických záloží poskytne zdarma. Bohužel nemám tušení, jak ta soška vypadala, docela bych ji uvítal ve svých sbírkách.
Pamatujete si někdo? Ne, nepamatujete, že jo? To byla vlastně otázka spíš na tebe. Takže prostě nepamatujete. Ale každopádně mohla to být hodně zajímavá soška, jako jo, možná, že se odhrává jako tady v Karamečce nějaká varianta hvězdář. Jako budu prostě stíhat jako i prostě nějaký sošky tady z Teplického bytu, i když ruku na srdce se to hrozně týče. A tady první ředitel Teplické hvězdárny Adolf Novák píše, že prostě v tom testově to taky není úplně ideální, že prostě se nám netočí kopule. A kopule se skutečně netočila se od roku 1964, kdy byla otevřená hvězdárna, do roku 1968, takže 4 roky, jestli jsem to dobře zjistil z těch materiálů. No a zde potom důležitá věc, co vlastně způsobilo, že hvězdárna je tady, tak to jsem našel tady v těchto místech a aniž jsem to zaškrtával, jo, hlavní argumenty pro postavení lidové hvězdárny v Teplicích bylo zvýšit kulturní úroveň, likvidovat poslední zbytky starých předsudků a pověr, vyplnit astronomickou pustinu v oblasti severních Čech a vytvořit zdárné podmínky vývoje v tomto oboru v nejličtějším a nejrůznorodějším kraji Československa. Takže v podstatě, až na to, že existuje Československo, by se dalo říct, že pořád to funguje, protože pořád se setkáváme s různými úvahami o placatých zemích a podobně. V podstatě není to tak dávno, před rokem mi volala paní Zbykulová a říkala, že tam je UFO každý večer a sype na nás ten covid. Takže myslím, že jako ten úkol, jako, ačkoliv tady byl jasně opředen nějakým ideologickým balastem, tak ten úkol je na nás ještě pořád. Jo? Prostě protože racionalita musí vždycky prostě mít svou základní a v tomhle případě jsme na ní. Krásný záběr z výstavby hvězdárny. Toto je vlastně, říkám, 1957-1958 se začalo stavět. Tady máme krásně vidět, vlastně, jak se nám ta stavba rýsuje. Dodnes i po přestavbě z hvězdárny zůstaly některé části, zůstaly ty dvě věže pod kopulema. Vlastně, a tady se vlastně buduje ten vlastně budoucí blok, který nakonec byl před pár lety vybourán, nahrazen novým, ve kterém se teď nacházíme. Jinak k tomuhle mi vždycky říkal náš ředitel Buchotku, Vlasta Buchtele, že půlka těch typů cementu zmizela na Lišce, což je dobře možné, že se to tam skutečně tímhle způsobem provádělo. Jo, takže jsme nakonec naštěstí ten socialismus nevybudovali. Tady máme krásně vidět stavbu severozápadní věže pod kopulí a krásně tady spatříme třešňovku ještě s malými stromky, dneska už procházíte relativní džunglí. A slavný záběr z testové přiváží kopuly, která sice, jak my už víme, se nebude 4 roky točit, jo, takže prostě, ale která tady bude. Tam byl tuším nějaký špatný svárek, se by četl v těch materiálech. Ne, tak testory udělal ty kopule a helikoptéra nemohla letět a obydlenýma tepicema, no. Tak se to rozřízlo, jak se to svářilo, tak už to byla lipsa, už to nebylo do kruhu, už se to kroutilo. Jo, jasně. Takže kopule byla dobrá, ale... Přitom ta lipsa je přirozenější tvar než kružnice, že jo? Ale my potřebujeme spíš právě tu kružnici. A tady potom se všimněte, pak uvidíte rozdíl, že se kopule bude přímo na místě, jo? Tady jsou dělníci, tady mají nějaký prima oběd a jo, prostě přitloukají prkna a dále. Tyhle fotky máme jenom díky paní Svobodovi, když pan Svoboda umřel, tak mi to předalo. No ne, jako jasně, protože tam dělalo hodně lidí, já jsem tak potkával lidi, kteří tam pracovali na výstavě hvězdárny. Dokonce ještě jeden, ale ten už taky není mezi námi, mě říkal, že má právě průkazku astronomického kroužku. To je zajímavost, to jsem tam vyčetl v těch materiálech, že členem astronomického kroužku se stal každý, kdo odpracoval na stavbě hvězdárny 20 hodin. Jo, takže prostě možná, že tohle je pro nás budoucí tip na nábor, jo. Prostě by to mohlo nějakým způsobem fungovat. Takže jo, tady to jsou zřizovací listiny a dvojky. Jedničku nemám jako původní zřizovací listinu kopii, ale tady máme zřizovací listiny z října roku 68, kdy hvězdárna přichází pod okres, jo? Což bylo až myslím do roku 2002, myslím, tak to bylo. A jsme na kraji 70. let, pořádali se tady různé akce a tohle u příležitosti 25. výročí osvobození Československa dostávali tady na hvězdárně někteří zasloužili pracovníci nebo příznivci diplomy. Planetárium. Ten nápad postavit planetárium pochází už ze 70. let minulého století. Vidíme tady datum 17.6.1974.
a původní plán planetária byl takhle těsně pod hvězdárnou, dá se říct, že tam na tom plácku. Dneska je to zarostlý, dneska se tam ani nedostaneme, ale jsou tady kresby. Tuším, že to dělal Hubáček, ne? Hubáček. Ano, dělal to známý architekt Hubáček, který vlastně, jako, vlastně byl autorem Ještěhu, zemřel by se v roce 2011, takže vlastně asi si tady to území prohlédl. Jo, je to poměrně konzervativní budova, podobně jako stávající planetárium, každopádně naprosto sloužící svému účelu. Jo, to uvidíte tady, že ten projekt rozhodně nebyl hloupý. Tady vlastně vidět průřez, průřez planetárium, kde budou řady, kde bude astrosál. Jo, to počítalo se, myslím, se ZKP jedničkou, v té době ještě ne. Jo, takže se počítalo se ZKP jedničkou. Teď v současné době máme na planetáriu ZKP dvojku, což je pokročilejší zařízení. Každopádně máme tady první přízemí, kde vlastně byl přednáškový sál zvlášť, a tam by tam bylo planetárium v Gruzích. To jsme taky viděli, vlastně to starý planetárium v Hradci, je to hrozně podobný model. A pak tady vlastně vrchní patro, kde by sídlil ředitel, byl by kancelář a všechno by fungovalo naprosto skvěle. Jo, a tady vlastně tahle část by byla nad vlastně tou kopulí planetária. Takže tohle jsou podle mě unikátní záběry a je dobře, že prostě se zachovaly, protože ta představa, i když to planetárium nikdy nebylo tady zrealizováno, tak ta představa jako byla poměrně solidní a vypadá to moderně na svou dobu. Samozřejmě hvězdárnu netvoří jenom prostě přístroje a zařízení a také lidé. Tady máme několik unikátních záběrů ze 70. let, kde vidíme původní přednáškový sál, který se mnozí z nás ještě pamatují, vlastně většina z nás se pamatuje. Tady vlastně, to si byl ještě řidič, že jo? Jo. Jo, to byl ještě šéf řidič. A tohle je? Ne, to už jsem byl vedoucí oddělení tady a to je, ta fotka je z TISI, že jsme měli školení, seminář. Jo. TISI, jo. Jasně. Tady je původní ředitel Adolf Novák. Jo, takže všimneme si vlastně, tady tohle je to, co máme dneska v elektronické podobě počítači, kam si všechno napíšeme. Za nás to byly plachty, klasický papírový. Tak tím vlastně máme tady vlastně program akcí za ním a vlastně bývalá ředitelská kancelář, která byla někde zhruba tamhle v těch místech. Je to možný? Tak. No a samozřejmě zaměstnanci občas dělali nějakou tu legraci, to se dělo tady v podstatě pořád, když jako v současné době spíš pracujeme, než abychom se bavili, tak v tomhle případě jako se ještě jako tady tohle mám od tebe jako vlastně unikátní jako záběry automobilového parku v Teplicích na hvězdárně. Všimněte si vlastně toho příjezdu, jo, že to vlastně se nejezdilo po betonce jako dneska, to vzniklo až někdy v 80. ne? No. Ale jezdilo se po skále, jo, takže vlastně jezdilo se takhle přes tu hranu, tohle vypadá opravdu dobrodružně. Jo. Takže tady jsou různé vozy Teplické hvězdárny v různých dobách. Jo. Tady to svědčí o tom, že řidič s tím Moskvičem za Stachály vzal opravdu ostře poměrně. Tak. No, to byl Moskvič předaný krajem, takže se na tom učili jezdit, nemělo to nárazníky, byla to Karkiparová a já jsem s tím projel do oken u Mimoně, dostal jsem se až na tankodrom a nikdo nevěděl, že to není vojenský auto. Jo, jasně, vypadá to taky. A první auto jsme měli, tam je toho Garanta. To nebylo, ředitel neustále žádal odbor kultury o auto, tak se říkal, už to mám dost, dejte mi jeden den volno. Navštívil jsem technické služby a dostali jsme toho Garanta, který měl nový motor, na valníku ještě byla sůl, bylo to zrušené auto, dostal to pětku, takže jsem to auto zprovoznil, dal jsem nový blatníky a dostal to dvojku, a pak technickou, a pak prostě na odboru kultury zjistili, proč máme nákladák, takže finanční odbor staly investice. No. Zadržme, máme ještě asi 40 obrázků, nebo 40 slajdů, jo. Jako samozřejmě nehrad, tý skáče do řeči. Jako co bych dal za to, kdybychom teď dali tohle služební auto, to by bylo něco fantastického. Ne, tak na tom měl být daleko lepší. No ne, jasně, přepravíš tam leco, že jo, to dobrý, jo. Takže záběry ze 70. let, tady tohle je prostě tady někde z těch dravčích hor, tamhle naproti. Jo, dneska už bychom takhle čistě neviděli, jak jsem říkal, je to zarostlý strmama, zarostlé stromy, aby bylo přesnější. Tady máme krásný záběr, který mi dodal Ota Šandor. A kde vidíme tu hvězdárnu, to by stačí perspektivy, myslím, že to vylezlo na ten sloup, co je tady už takový ohnutý a nafotil to odtamtud. Jo. A krásně vidíme severozápadní kopuli, jeho východní kopuli a pozorujeme vlastně i
vlastně bývalou ředitelnou, pracovní úsek a tady byla přednášková síň. Vycházeli mi různá periodika, když tohle periodiku je vlastně shrnutí 10 let ten činnosti teplické hvězdárny z roku 1964. Našel jsem, to jsem dokonce koupil na Aukru a hodlám to tam jako pak taky někdy přidat, jako, protože celá ta věc je v podstatě takový polotovar. Jo? Já jsem to vlastně začal vytvářet takovou kroniku a to je vlastně takový nástřel. Jo? Jako, i teď jsem to zabral ne zrovna stručně, když můj název přednášky zní jinak, ale prostě je tam spousta zajímavých věcí, s tím, že některý můžeme modifikovat a podobně, takže jako já tam hodlám ještě přidávat spoustu věcí, protože je to taková vlastně vnitřní kronika člověka a tohle to ještě teda předtím, než vlastně se do toho zapojil sám. Hvězdárenská periodika, tedy zpravodaj astronomického kroužku, a tady si všimněte, že tam je všechno v pohodě, jenom tam chybí rok. Jo. Pak mě napadlo, že bych podle tady těch údajů zjistil, co to je za rok, ale pak jsem to vzdál, ale každopádně vidíte, že to je poměrně přehledná záležitost. V současné době dáváme články o aktualitách a o tom všem, co se děje na web, takže prostě jako ta papírová forma v tomhle případě už neexistuje. Všechno se to vytvářelo ještě cyklostylem, který tady byl a byly tam kontrolovaný blány, to si pamatuju, ten jsme tady ještě v 90. měli. Každopádně pak jsou ty záběry na hvězdárnu v 70. letech. Všimněte si té luxorové stěny, většina z vás si to vybavuje vlastně, že ty luxory, které obklopovaly obě kupule, že tam se nedalo být v létě a nedalo se tam být taky v zimě. Jo, tady je zrovna při otevřený okýnku, protože tam někdo větrá, takže to jsou takové ty vzpomínky na to první vybavení. A tady máme dalekohledy vlastně původní hvězdárny, ještě tady vidíme označit LH, lidová hvězdárna. Jo, ty sokly a takhle, když se pak podíváte na to, jak vypadá dneska hvězdárna, samozřejmě tak ten vývoj jako tady pokročil velmi značně. Každopádně tady tenhle Zeissův dalekohled jsme tady používali do roku 2019, mám ten dojem. To pak byl nahrazen tím apochromátem, ale prostě to jako bylo zařízení, které v podstatě fungovalo vždycky velmi dobře. Tady byla fotografická deska, kam se dávaly rovné filmy, jo, prostě plošné filmy, a na to se zabíraly vždycky pozorované objekty. O tom jsem zaslechl, že to měl astrokroužek a že tam měly vlastně dvě kolejnice, na kterých to vždycky vyjelo, jo, že prostě podle nějakého zákona té doby nemohl astronomický kroužek fungovat přímo v budově organizace. Hvězdárna samozřejmě měla taky nějakou reklamu a věci s tím spojené. Myslím, že ty křížovky pro radní Teplice vytvářela paní Nováková. Tady vidíme krásně ten snímek hvězdárny a z té temné barvy je dokonce i tady poznat, že v těch 70. letech, na začátku 70. let, byly opravdu ty kopule tmavé do červena. Jo? A samozřejmě, že tady můžeme jako po letech, když bude být někdo zájem, tak já mu tu křížovku pošlu a můžu si ji samozřejmě doroštit, tak se nečtěte tohle, to je tajemka z dalšího čísla. No a máme tady 90. léta, z 93. roku tady máme hvězdárnu jako takovou, máme tady program. Byly tady, myslím, 3 nástěnky, jedna byla u hvězdárny, druhá byla někde dole u Šestáku a třetí byla ve městě. A takhle vypadaly plakáty ještě na začátku 90. let. Máme tady stylizovanou kresbu hvězdárny, kresby hvězdárny je poměrně víc, některý má se známým. A co tady bylo na programu pozorování slunečních skvrn, to je věc, kterou vlastně i dneska děláme a dneska je vlastně, jsme se vrátili k těm zákresům, které tady skončily pomalu na konci 60. let, na konci 90. let. Večerní pozorování, vidíte si každou sobotu od 19 do 20 hodin, to bylo v únoru, což jako samozřejmě přípustný. Dneska máme po sobě dva vstupy, takže se vlastně taky propracovalo. Knihovna jako taková ta nefunguje, protože samozřejmě v současné době ty zdroje informací jsou dány jiným způsobem. A promítání filmů fungovalo do vzniku planetária. Jo, takže prostě ty filmy tady byly vždycky v sobotu, jednou za 14 dní. A astronomický kroužek se scházel každou středu v 17 hodin. My to máme jinak, scházíme se ve čtvrtek v 16. Jo, takže pokud nemáme mimořádná pozorování hvězdárny, to pak se přizpůsobuje. Tady vidíte, že hvězdárnu občas navštěvovali tajuplní ochránci a vydrželo to dlouhá léta. No a samozřejmě ty vztahy mezi lidmi tady byly takové, že jsme společně, jako mnozí z nás, vyráželi jako na různé výpravy. První výprava z členy a příznivci hvězdárny byla na úplné zatmění slunce do Maďarska v roce 1999.
Já teď vidím, že šéf skřípá zubama, když vidí tuhle fotku, ale já jsem záměrně tam dal spoustu fotografií, abychom viděli ten vývoj, který vlastně v současné době jako se dostal trošku jinam. Tohle je takový zajímavý záběr jako na ty srpkový vlastně projekce, to částečně zatmění mezi listím stromů. Což je takový ten efekt, který nastává před tím úplným zatměním. Pak se tedy samozřejmě provozovaly rozličné akce. Máme tady snímek z přechodu Venuše přes Slunce v roce 2004. Pozoroval se buď přímo, anebo i projekcí, takže tady vlastně byly tedy v podstatě opravdu, když to vezmu, jako dneska už to vypadá všechno jinak, ale tady jsme měli tam nalepený kartony a potom jsme promítali Slunce s tou Venuši, jak se posouvá. Tady se kolegovi Tuškovi posunula na hlavu, ale všimněte si, že vlastně tam byla i velká návštěvnost, jako prostě protože tyhle akce přitahovaly vždycky spoustu lidí. Jo. Takže jako, když bylo jasno a když to vyšlo, tak vlastně do současnosti platí, že na tyhle výjimeční akce to hodně lidí přijde. Navíc v roce 2004 to bylo první přechod Venuše po nějakou hrozně dlouhé době. To bylo asi po téměř no více než 100 letech, myslím, že to předtím bylo 1898. Já vím, že tehdy jsme tady natočili na kameru vlastně Venuši, Slunce a přelet letadla, takže jsme byli možná historicky první, kteří to natočili, protože v roce 1898, jako to bylo 7 let před vzletem vrací Wrightů Kitty Hawk. Tak, částečná zatmění Slunce jsou pro nás taky v podstatě velmi časté události. Já jsem prohrával vlastně různé fotografie z archivu. Vidíte, že ty fotky z té doby jsou opravdu neumělé, to jsme ještě neuměli pořádně fotit Slunce a nic podobného. Každopádně, když se tady podívám, jak tady syn drží brýle ochrany, tak jako prostě ty doplňující pomůcky jsme vždycky měli. 2008, to je prašně puhoď, jo, prostě máme tady zase už záběr poměrně slušnější, ale ty skvrny pořád jako nejsou dobře viditelné. Jo, máme tady vlastně pozorovatele, já tam vždycky natáhl rodinu, ale samozřejmě bylo tam podstatně více lidí. A pak tady byl náš zájezd vlastně na úplné zatmění Slunce do Číny. Těch fotek máme samozřejmě hromadu, máme z toho knihu, ale pamatuju si to ráno vlastně, když jsme tady mám záběr v Šangaji, když jsme tady procházeli, tady jsme před zatměním a tady jsme se šéfem právě jako v Šangaji po návratu, když jsme si koupili ty klobouky, to jsme byli v tom Šangaji jediný, kdo je tam nosil teda. A tady máme záběry, ještě taky to není žádná sláva, ale vlastně až do té fáze úplného zatmění, to bylo pořád pod mrakem, bylo zataženo, jako prostě jsme si říkali, že dopadneme špatně, ale potom i to úplné zatmění ještě bylo trochu v opadu, ale tak už to částečné zatmění fungovalo dobře. Jo, takže jenže takhle po úplném zatmění vám můžu říct takovou věc, že to už částečně nikoho nezajímá. Jo, že tady jak se těšíme na něj vždycky, jak jsme prostě úplně natěšení, že bude částečné zatmění, tak to bude takhle. Někdy částečné zatmění Slunce dopadá takto. Jo, tady to je rok 2011, tady se připravujeme v bývalé kanceláři. Já jsem uvažoval, jestli tam tu bývalou kancelář mám vůbec dávat, ale jako takový ostrašující případ jsem ji tam dal. A máme tady krásně vidět vlastně tu oblačnost, jo, tady kolega, ještě nějaký chlap, co jsem přišel. Máme tady obvidět tu oblačnost a tohle to třeba jediný výsledek. Jo. To vždycky jako člověka zkrouší, protože jako prostě příprava na to je značná, ale prostě ani tehdy moc lidí nepřišlo, jako to jsem ani vlastně to nefotil. Rok 2013, částečné zatmění měsíce, je tady už náš nový šéf, nebo respektive v té době nový šéf, že jo, Zdeněk Moravec, a tady vlastně máme přednášku před pozorováním, jsme ještě ve staré astrosále, tady ještě fotografie, tady máme fotografii poměrně slušnou, kde je vidět jako ten vstup do toho stínu. A pak tady probíhala spousta přípravných věcí, které vlastně v podstatě nám mohly signalizovat, že dojde jednou asi k nějakým revolučnějším změnám. Vidíme tady výměnu montáže, tady stará montáž se mění za novou. Jako tohle jsem tam nemohl nedat, jako jak jsme tam vlastně v podstatě přepravovali montáž za pomocí kůlů a podobných věcí, dokonce pomocí jako položených latí, kulatin. Nová montáž byla ukotvena v jihovýchodní kopuli, a tady pak došlo k přesunu dalekohledu. Jo, tady pak máme náš dalekohled shot vlastně umístěný na nové montáži v jihovýchodní kopuli, což je pro nás důležité protože vlastně máme dál od toho světelného zdroje města. Protože jsme dál od světelného zdroje města.
Částečně zatmění slunce v roce 2015, to se nezadalo s žádným zatměním zatím vůbec, protože to bylo jasno. Měli jsme tady umístěné tři venkovní dalekohledy, v kopule pracovali a pozorovali jsme jako i z kopulí. Vidíme vlastně do té druhé fáze zatmění slunce, všechno se tady podařilo a návštěvnost tady byla markantní. Jo, takže tohle byl rok 2015. No a pak v roce 2016 došlo k výměně kopule. Tady vidíme výměnu staré kopule, která jde dolů, a postavení nové kopule. Zatímco v 60. letech se kopule stavěla rovnou na místě, jak jste viděli, tak tady vlastně přijela na podvolnicích a byla nasazena jako taková obrovská čepice na, vlastně na tu hranu té severozápadní kopule. No a samozřejmě od roku 2007 zhruba tady funguje astronomický kroužek. Já jsem byl většinou vedoucím, v současné době se oddělíme s Karlem, ale to je prostě v pořádku, protože kroužek se nám rozrostl. Léta kroužek fungoval na bázi třeba 2-3 zájemci a v současné době je velké množství. Mluvím teď o kroužku pro menší děti, jo, protože to jsou vlastně menší děti na té základní škole, jo, v podstatě jdeme to od té třetí třídy do té devítky. Kroužek pro starší má ředitel a tam samozřejmě už se probírají věci jako na poměrně, na podstatně vyšší úrovni. Všimněte si tady záběry z astronomického kroužku 2017-2020. Tady jako krásně ty roušky svědčí právě o době, kdy vlastně byly fotografie pořízeny. Jo, takže toto jsou vlastně takový záběry. Jako, já to mám v archivu samozřejmě hodně, ale to spíš jenom abych představil tyhle záležitosti. Před rekonstrukcí už jsme měli nový dalekohled ČOT. Je to pravda, používaly se kamery. Jo, ty kamery vlastně datovým tokem jsme spávali informace pod kopuli, kde máme pracovnu, a tam se prostě ty údaje zpracovávaly. Na severozápadní a severozápadní kopuli byla tato sestava dalekohledu. Byl tam i koronograf, tady jsou některé ještě neumělé snímky z koronografu. No a v době, kdy se zbourala hvězdárna, jsme měli dvě výjezdní akce. Ta první, taková ta drsnější, jako, ta byla na Miladě u jezera Milada v roce 2017. Zatmění měsíce, tohle bylo to jediné, co se nám podařilo v tu chvíli vyfotit, jako velmi, a i pozorovat. Jo. Vidíte, že ty podmínky tam byly opravdu poměrně drsné v té době. Takže tohle nevyšlo, ale pak tady byla obrovská akce o rok později, kdy jsme pozorovali právě zase na Miladě. Byli jsme tam v sestavě šéf, kolega Dušek, ten byl někde tady, a já. Já jsem tam stáhl i členy astronomického kroužku a tehdy vlastně to za ty měsíce jsme pozorovali výborně, ale všimněte si, že vlastně takovýhle nával lidí nebyl tam ani na zatmění slunce v roce 2015. Prostě opravdu tam bylo hodně lidu a v podstatě, i když jsme neměli hvězdárnu, tak jsme pracovali v terénu. No a tady jsou dvě fotografie, které nejlépe ukážou ten začátek rekonstrukce. Hvězdárna v roce 2017, ještě před bouráním, plus minus pár týdnů, a tady potom záběr z bourání. Celý ten prostřední blok se vyboural, my teď sedíme někde tady v těch místech, jo, tady takhle, jo, ale poměrně lež. No a záběr z rekonstrukce, jo, před tou rekonstrukcí na starý hvězdárně to opravdu jako vypadalo jako po tornádu, dejme tomu. No a pak tady vlastně se pak začala budovat hvězdárna nová. Všimněte si, že ty postavy těch teplických sentinelů se objevují po několika desetiletích opět jako tady v našem prostředí. Rekonstrukce je vlastně taková základní stavba. Máme tady celou řadu fotografií z té rekonstrukce, ale to je spíš jako takový doplněk, protože nás samozřejmě zajímá nejvíc ten výsledek. Jo, takže tady sledujeme ty různé fáze vývoje a tady je pak původní projekt. Abych pravdu řekl, když jsme viděli původní projekt, tak jsme byli trošku skeptičtí, protože jsme nikdo nevěřili, že za rok a půl může být tady toto postaveno. A to se skutečně stalo. Až na pár drobností se dá říct, že vlastně hvězdárna opravdu slouží naprosto skvěle a je to, dá se říct, nejmodernější zařízení tohoto typu. Tady jste viděli nákresy, představu, a tady je pak ta realizace. Jo, máme tady krásné fotky z dronu, máme i záběry z dronu. Takže prostě, abyste měli představu, jak vypadá hvězdárna, stačí perspektivy i vzhledem k tomu bezprostřednímu okolí,
té skále a k tomu všemu, co tady je. Tak, a po rekonstrukci se optika také posunula. Tady vidíme dalekohled, jo, dalekohled Lund, který jsme pořídili, kde jsme nahradili ten zajizolářský dalekohled třetí. Máme tady Celestron a H-alpha filtr, jo, takže Lund je tady, takže tady máme Celestron, Lund a tady je APN-ko a pochromát. Tady je návštěvník, řidič kamionu, který se dívá se zájmem na sluneční protuberance a tady jsme v jihovýchodním populi, kde vlastně řešíme nějaké záležitosti spojené s shotem. Ta zkrátka vlastně shot, jako ono to zní jako takový bizární, poměrně legrační název, ale je to celkem racionální záležitost, je to zkrátka Sand Hill Optical Telescope, jako nebo optický teleskop z písečného vrchu. Pořádáme akce pro školy, tady vidíte vlastně akce pro školy jako takové. Jo, prostě všimněte si, že v místě, kde sedíte, jako bývá opravdu někdy narváno, do kupule se to taky leze. Tady to vlastně samozřejmě musí dělat na několik skupin a máme tady pochozí střechu, kde za pomocí triedru sledují tohle, sledují vlastně bližší podzemní objekty. Občas přijde nějaký hostující, přednášející, tentokrát tady bude 30. května, to je kolega Novák z Ústeckého hydrometeorologického ústavu a člověk, který vlastně jako tady bude přednášet o meteorologii. A to jsem si sem jenom odložil, ale to jsem měl... Nějaký půjček. Měl kolega takovou brigádu v hypermarketu a já jsem si řekl, že vám musím ukázat, že jsem to našel, ale jsem to nechal přednášce, to je dobrý. Musím říct o tom, že to bylo v jedné netypické pozici. A ten půjček by mi vybral, dobrý, taková robota. Vymysleli jsme tady další akci, to bylo setkání v první čtvrti, jako autor byl tady kolega Bohouš. Každý, ostatně teď jsme zrovna na setkání v první čtvrti, takže v podstatě jako nějakým způsobem to všechno prolíná. Vidíte, že vlastně tam nejsou jenom přednášky jako na různá témata, ale že jsou tam někdy experimenty, tady jsme měli rakety, odpalovali jsme tady raketu z placu před hvězdárnou. Měli jsme tady fyzikální pokusy, jo, tady je Květa Kolářová, paní učitelka, která s námi spolupracuje. Tady vidíme jako práci Van der Graafova generátoru. Máme pokusy s vodou, se vším možným a tady máme zase přednášku třeba kolegy Králíka o vlastně o historii vesmíru nad spanem. No vlastně ne, to bylo vlastně o velikostech jako od nejmenších do největších, jako jedeme prostě tímhle směrem. Café Nobel děláme ve spolupráci s Ústeckou univerzitou. Jsou tady jen tak ilustrativní záběry. Vidíte, že ani v době covidu jsme to nevzdali. Některé přednášky se teda konaly dálkově, že se lidi přihlásili, aby jsme v podstatě jako s nimi fungovali jako na dálku, ale jako když už to trošku polevilo, tak tady s respirátorama v podstatě sedíme a všechno funguje, jak má fungovat. Takže i tu dobu covidu jsme překonali. KRAS, Krušnohorská astronomická společnost. Vlastně ta vlastně navazuje na Severočeskou astronomickou společnost, která tady byla předtím, tady vidíme právě to je myslím vlastně ta výroční fotografie někde z tý tisí, že jo? To byl jaký rok? Nějaký 86. rok. Jo, takže prostě tady vidíme historickou fotografii, kterou tam promítal na přednášce pan Harant. Pan Harant tady jako je na vlastně po té reinkarnaci, tady jsme jako v hospodě v Kocourově, tady máme přednášku v na tom Liberecku, výprava do Žitavy. Jo, a tady vlastně prohlídka těch dalekohledů v Žitavské hvězdárně, která vznikala. A to je zase příběh Žitavské hvězdárny, ten jsme slyšeli tam a ten si necháme tady pro sebe. Zatmění měsíce v roce 2019, to nejsou fotky toho měsíce, ale spíš taková ta atmosféra, která tam funguje. Hrozná zima na střeše, ale lidí bylo hodně, byli jsme v kopuli na střeše, oni chodili mezi kopulí a střechou. Za tý měsíce bylo vidět velice dobře. Jo, tady máme pak záběr ráno, jako prostě na to, jak se zdvihá mlha tady v kraji, což jako je tady běžný úkaz. Jo, takže to jsou spíš takové náladovky. To bylo v tom únoru. No, to bylo v tom únoru. Někteří moji kroužkaři tam tehdy byli s náma, jako v podstatě asi dva jako výpomoc. No a když jsme u toho astronomického kroužku, tak jako tam jako vytváříme rozličné věci. Tohle vytvářel Pavel Olejník. Jo, a ten vlastně vytvořil jako celou sérii jako různých záběrů, jako popsal toho, nakreslil a jako já to mám všechno v archivu, protože jako je tam vždycky vidět jako ten kus té osobnosti, nikdo mu to nepřikazoval, tohle udělal to z vlastní vůle a já jsem mu říkal, Pavle, jednou to bude součástí nějakého programu,
takže jsem své slovo dodržel. No, občas mi pomáhali, když jsme zkoušeli fotit nějaké mesiové objekty. Nejsou to ještě dobré fotografie, ale prostě jako na to, co jsme jako v podstatě udělali dřív, jako jsme se posunuli jako zdál, to je pořád v letnice 18 třeba. V současné době samozřejmě už ty fotografie jsou podstatně vycizelovanější. Tohle foto kdo Bohuši? No to já nevím. Ale foto to někdo z nás. Dal jsme to jako náš měsíc, takže prostě, takže jo, jako to, že vidíte, že prostě jako ty detaily kosmických těles se velmi výrazně mísují. Solarografie je jedna z náplní kroužků, ne jediná pochopitelně, ale tady vidíme některé kroužkaře. Jo, některé kroužkaře při vlastně vystěvání plechovek s fotopapírem, kde zabíráme solarografie. Tady je Bohouš při expozici v Ústí nad Labem, když jsme tam učili ústečáky, jak si dají solarografie. A tady je potom vlastně negativ i pozitiv jednoho z těch obrázků. Jedná se o černobílou fotografii, ale solarografie to je taky na další vyprávění. Abyste měli představu, tak toto jsou pak solarografie z prací našich vlastně kroužkařů. Jo, tak krásně vidíte vlastně okuly, vidíme tady střechu hvězdárny a ty mezery mezi tou čárou slunce, to jsou vždycky, když je za mrakem, jo, takže jak to slunce tam vypaluje ten obraz. Jo, jedny z nejlepších záběrů jsou pak tady vlastně krásně vidět, dokonce v těch barvách to vypadá jako barvola, takže to je paráda. A tady strom nám nevadí s listím, proto to listí se chvěje, takže to slunce prosvětluje i skrz to, takže strom je vždycky vidíme jako takový kostry. Jo, lidi tam neuvidíme, musel by tam ten člověk stát třeba dva měsíce na jednom místě. A byl pan Holeček. Co? Pan Holeček. Jo, pan. Já jsem ho tam taky našel, jako to taky, říkám, to tam nedám, to už jako, to fakt nedám. Takže ano, některé lidi bychom mohli na solarografii spatřit. Každopádně v současné době jsme se posunuli i dál, jako jo, tady jsou od kolegů fotografie slunce nebo slunečních skvrn. Co se týče toho, tak jako vidíte, že prostě opravdu detaily slunečních skvrn jako a prostě protuberance za okrajem sluneční. Už v tom jedeme a cizolujeme se v tom. No a pochopitelně důležitou věcí jsou zákresy slunce. Přijdete si tady všechno kroužka z Adam, taky maluje, jako máme tady takový speciální nástavec. Zákresy se dělaly asi do roku 1997, co se pamatuju, a na staré hvězdárně. Šéf to teď obnovil vlastně od roku 2020, předtím to nemělo smysl, proto pár let tam nebyla ani tečka. Byla minimálně rok, tam nebyla ani tečka. Každopádně tady jsou archivní záběry z 80. a 90. let. Tady je pak krásně vidět ten disk sluneční, jak tam promítá ty skvrny. A takhle to dopadne, když na něco zapomenete a slunce začne zapadat. Jo? Takže tady jsou vrcholky stromů a tohle. To se mi stalo jednou teda, jo? Tý doby se snažím být pečlivější. Samotný zákres pak vypadá takhle. Já tady popisuju typy slunečních grup, těch skupin slunečních skvrn. A potom, co to naskenuju a zpracuju, tak vlastně ten výsledek, který posílám měsíčně kolegovi do Sizimova Ústí, vypadá takto. Jo? Prostě tady jsou všechny údaje, které jsou potřeba, on to pak posílá do Bruselu, ale ne do Evropského parlamentu, ale do Světového centra slunečních skvrn. A tam to zpracovávají už od toho 17. století, kdy se skvrny začaly kreslit. Máme tady problém s světelným znečištěním. Trošku se nám podařilo za ty léta odstranit jako některé nejrušivější světelné zdroje, ale samozřejmě, kdyby tady měli to tlačítko vyplý město, tak by nás sice lidi nenáviděli, ale my bychom byli spokojení. Jo. Samozřejmě velkou odpornou v podstatě zážitosti jsou ohňostroje, které v podstatě nejen vytvářejí ten světelný efekt, to se dá tu chvilku vydržet, ale samozřejmě vytvářejí ještě ten smog, takže prostě to je věc, která je taky velmi špatná, ale naštěstí není častá, když v Teplicích jsme se zjistili, je častější než kdekoliv jinde. No a máme tady několik snímků objektů hluboká vesmíru, tady třeba šéfovi se podařilo ještě na staré hvězdárně s novým dalekohledem krásný snímek výrobe galaxie. To je galaxie, která je známa tuším 22 milionů světelných let. No, uvidíme tady další úzké objekty, takže prostě dalekohledy se nám daří pořizovat snímky. Pokud máme vůbec na to čas, tak se nám daří pořizovat snímky opravdu velmi vzdálených objektů. Dalším tématem je kosmické smetí. Tady vidíme vlastně takovou tu představu malíře o těch družicích, které vlastně
nefungují, nebo které fungují, ale které prostě taky jednou přestanou a vytvoří to kosmické světě jako takové. Já jsem se tady snažil dát posun družice, ale teď si vůbec nejsem jistý při tomhle rozlišení, jestli ho tam někde mám. Takže se budu tvářit, že tady někde se posouvá družice oproti hvězda. Příště musím tady to obnovit a dát tam ty obrázky trošku jinak. Dále tady pozorujeme zákryty. Tady na těch diagramech vidíte vlastně ten moment, kdy asteroid zakryje hvězdu, kdy dojde k tomu poklesu světla. Je to vždycky takový ostrý zub. Jedinkrát se to nebylo ostrý, když jsme pozorovali zákryt, že vlastně něco zakrývalo, jako to zakrývalo Pluto. Tam to bylo takový přece trošku jako ty hrany nebyly takhle ostrý, ale prostě svažovalo se pomaleji. Každopádně ty zákryty vypadají takto. Abyste měli představu, takže sem. A jako myslím, že to je minuta 20 a budeme se to týkat téhle hvězdy, jo. Já to vrátím zpátky trošku. Tady téhle hvězdy se to bude týkat, uvidíte vlastně její pohasnutí a to je to, jo, teď pohasla úplně a za chvíli se zase objeví. A to je právě ta věc, na kterou čekáme. Jo, a už se zase objevila. Jo, takže ty zákryty jsou dobrý, protože vlastně můžeme mapovat i tvary některých těles. Jo. To neděláme přímo tady, jako, ale posíláme data. A tady vidíte třeba jako několik linií, které jsou na tom asteroidu, který vlastně jako nám tady krásně ukazuje vlastně to, co bylo pozorováno, a z toho se vytváří další a další údaje. A teď si myslíte, že to je poměrně třeba velký kus, může být třeba 200 km průměr, ale jako je někde na běžné dráze Jupitera, takže z našeho hlediska je to opravdu velmi slabý zdroj. No a dostáváme se na závěr. Vidíme tady vlastně některé dílčí záležitosti. První vlastně teplická medaile byla udělána podle tohoto vzoru. Byla tam staré logo, Hvězdárova planeta je v Teplicích, byl tam přístup planetária a Hvězdárna jako taková. No, tady to je pak výroční hvězdárenská medaile k 20 letům planetária, k 50 letům Hvězdárny. Tehdy jsme jako datum založení brali 1.3.1964. Poměrně nedávno jsme zjistili, že zřizovací listina byla na 1. ledna, jo, takže to se dá zapamatovat jako vlastně Česká republika, ale ještě se to dá zapamatovat jako nový rok teda. A v tomhle případě jako až už asi nebudeme nic předělávat a měnit, ale každopádně to budu vést pozor patrnosti do příští medaile. Tady jsme volili poměrně neobvyklý geocentrický systém, jo, kde jsme v podstatě znaky planet umístili vlastně na kružnice běžných drah. A je to přesná pozice planet vůči Zemi v den otevření hvězdárny. Toho 1. března to máme sem první vstup pro veřejnost, jo, takže prostě v den prvního vstupu pro veřejnost na hvězdárně a v den otevření planetária. Já to tehdy učet z nějakého letáčku, kde to bylo, že byla ustanovená organizace. Jo? To bylo, co jsem tehdy jako výčet letáčku a jak je právě vidět, tak to asi tam bylo špatně, no, to je jedno. Dobrý, tak jo. Vidíme tady kresby naší hvězdárny, už nové hvězdárny, trošku zjednodušené, že tam nejsou ty schody, ale jako každý, kdo zná naši budovu, to pozná. No a tím jsme se vlastně dostali jako k různým artefaktům, kterých máme celou řadu, jako já jsem jenom některý zabral. Máme tady výroční hvězdárenskou, výroční planetárnickou a výroční hvězdárny v Mostě. A pak tady je běžná známka, jako kterou vlastně vytvořili oni, jejich grafici jako jo, na základě tady toho obrázku, tak jako jejich vlastně turistická známka. A tím jsme se dostali na samotný závěr. Já vám děkuji za pozornost a těším se opět na shledanou. Máte nějaké dotazy, tak se ptejte tamhle bývalýho šéfa, on vám určitě na všechno rád odpoví.